Ja. Ey. Was war noch? Ja. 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 Ey. Low, steht drauf. Dann hello. Nice. Ey. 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 A druhý nasek. Jen side check. Pojďte, pojďte. But that shit straight to the booth. Děkuji. Nice. She said one for a bitch I do. You put a gun on my mask. I put a hole in your parents. A to nevadí, já myslím, že to co tohle to. Pojď, pojď, pojď. Tell you fuck, nigga, vote me up, pipe up. In that? Hey, shot. Hey, shots out, Benzo, now. Hey. Díky, malo doko. NG kami, normálně. Tak jo. Ale zemři. Ty vyhrál. Hezky. Já má... Má druhý to. Step to, step to. No. Teď jo. Pěkně. Pěkně. Double last. Poslední double, jo? Nebo to skvát. Nejde, kámo, takhle komunikovat, to nejde prostě. Kva. Kva. Drevo. Rybkola, vole. Vpravo. Tě jsi doskel ten dement. Jehol, dobré, vole. NG. Ne, on je NG kami. No, co teď?